Bagr s vámi, dámy a pánové, já vás vítám u mého nového videa. Samozřejmě zase ze hry Farming Simulator 16. Trošku slabý zvuk. Tak, jsme na naší krásné farmě. Bude na farmě, ale tady se Steyrem jedeme. Šel jsem prodat obilí. Mám tady nic moc zasazené, nemám jenom jedno pole. Toto. Ne, to druhé, no tak tam vidíte, že to roste, no. Vlastně je to to. Kurňa. Tak, co máme dneska v plánu? Dneska máme každopádně určitě v plánu. Kurňa. Pardon. To, že pořídíme sekačky. Tady máme trávník, jenže nemáme co na něj. Koupíme sekačku. Zkusím si to spočítat, to je 15. Máme tomu už... Ježiš, 47. Tohle nevím, 47. To je 160. A s tímhle by to bylo. Ale zkusíme to koupit. Určitě budeme kovat tohle. Tohle. Máme 113, takže to by nám aj vyšlo. Myslím koupit tohle. Ale jo, koupím menší sekačku. Tohle koupím. 25 000, tak koupíme tu menší. Tak a jdeme tam. Zkusíme to dneska aspoň posekat. No, tenhle díl točím hlavně kvůli tomu, že v podstatě jsem si říkal, že by byla také docela blbé kopat to jen tak jakože off screenu. Protože ty první sekačky jsou také docela důležité. Ono je důležité, ale prostě... Kurně, někam jedu. Jo, jedu dobře. Prostě je to vlastně první věc té aktivity. Tak jsem si říkal, že třeba bylo dobré aspoň koupit to ve videu. A za druhé, kámoš mě řík, no, porad se mě ptá, jestli už se natočil nový díl. Tak jsem si říkal, že ho natočím. Teďka jsem si našel volnou půlhoďku, no snad půlhoďku. Ještě mám 10 minut, no, 10 minut, snad víc. No. Možná to bude trochu kratší díl, ale říkal jsem si, že aspoň něco. A druhá věc právě, že jsem to nechtěl kupovat v tom offscreenu, jenže už jsem to prostě kurně chtěl zkusit. Ale vyzkouším každopádně jednu věc. Zajímá mě velikost tohohle. Oh my god, to je velké. Jako jo, v 15 ještě jeden větší, ale tohle je ten střední a to už je také docela dostačující, si myslím. Tož, dojedeme tam. Dojedeme zpátky na farmu. Zkusíme, jak tohle vypadá. Bžžžž. Říkáme jim tu trávníšek. Ne. Kurňa. Kurňa štve. Moment, musím se napít. Ha. Doufám, že jdu dobře. Jak určitě můžete vidět, tak pořád jedu na staré a nejlepší verzi. Tady jde ještě trochu vidět stopy vzadu. A hlavní věc, stroje se špiní. Nemám v plánu si stavovat novou verzi do té doby, než v podstatě... Než to v podstatě vrátí, nebo doufám, že to vrátí. Docela by mě štval, kdyby to nevrátili, ale přidali by tam nějaké nové stroje. Zatím mě je to jedno, že teďka se tam jenom opravují bugy, které já nemám. Na způsob bílé stroje, nebo lesknutí polí, to není tak bug, ale... Třeba na všech, já jsem snad jeden z mála lidí, který mu tady na těch polích nedělají tečky. Třeba v podstatě Honzovi, většinou druhý člen JP Animation. Zkoušeli jsme mu uťák přes Wi-Fi, no teda. Protože přes Bluetooth se nás to pořád ptá, jakože kurně.
To se prostě pořád ptá, jakože jestli chci povolit vlastně viditelnost pro ostatní zařízení. Jenže tam je problém v tom, že tam můžete dát ano, kolikrát chcete, a to prostě nezmizí. Kurňa. Musím teda říct, že se trochu blbě řídí. Asi pak v screenu koupím tu novou sekačku. Ale jako jde to. No, to už se gáme. Ono to jde i brát dvě, jenže ono to pak někdy je i pomalejší. Že pak se vracíte pořád a no, přesně tak. No, to ještě také trošku těžší uřídit. Kurňa. Teda oprst na mikrák, tak to možná trochu zablblo. No, to je přesně to, o čem jsem mluvil, no. Tak se jenom vracíte a... No, jako v tom jsou nějaké kytky, vidíte to? Já teda... Tady... Nebo to je shooter? Jo, to je shooter. Ale co by mě zajímalo teda... Když sekám trávník. No, když sekám trávník. A vlastně... Já nevím, proč mě tak blbě řídit to mimo... Když v podstatě sekám trávník a nechám to tam, vyroste tam novej, tak jestli se to třeba zdvojnásobí ta vrstva, nebo jestli to nějak méně výhodné. Na to jsem nikdy moc nerošel, ale mám taký pocit, že to tam tak nějak je. Jako v patnáctkách to jde vidět, protože tam prostě ta, když vlastně z kombajnu padá ten, to seno, nebo co to je, tak prostě když se zastavíte, tak ta hromada bude prostě větší. Začne navyšovat, jenže tady je to jenom textura. No jakože je teda funkční textura, která se dá něco dělat, ale prostě není to hromada trávy. No. Zase. No takže, to mě docela zajímalo, no. No to je prostě tak strašně hezký. O. Když prostě jedu. A tady je to, jak jsem říkal v některém tom videu, vypadá tak po stádu ruských traktorů, kdyby tady řádilo. A ti rusáci s vodkou v puse, v tom v ruce. Kurňa. Ale co mě zajímalo, jak bude fungovat tato sekačka. Takže pokud hrajete 15, jakože Farming Simulator 15, tak víte, že tam je ještě napředek sekačka. A ta bere to, co nebere ta zadní. Vlastně tu šířku toho traktoru. Že to není odsem, posem, ale je to jenom odsem, osem a podsem. No prostě vidět to. I tak to myslím já. Prostě od tady má posem a to stejné na druhé straně. A tady tenhle ten prostor, toto, právě bere ta přední. Tak mě co tady má, jestli tam nechává mezeru, nebo co s tím. Já doufám, že budete, no, jo, dobré, vypl jsem si to. Doufám, že budete rádi aspoň za tohleto. Já jsem si říkal, že počkám, až tam bude z toho zhlédnutí na tom jednom dílu. Ale pak jsem si říkal, že zase na druhou stranu proč. Že jsem to poslední dobou moc nehrál, že těšil jsem se na ty sekačky, jenže nebyl čas. Tak jsem si aspoň někdy sklidil pole, tak jsem si viděl. Já jsem měl předtím nějakých 170 tisíc. A to stačilo jakože na ty základy. Vlastně jenom bych neměl ten řádkovač. To by se na s tím dalo přežít, ale říkal jsem si proč. Teď tady sekám jak největší kripl. No to je ještě taký bug z těch starších verzí, no. Že někdy zatočíte a ono to zatočí ještě po chvilce. Jo. Sound sekátor. To. Tady jezdím jak nějaká Jolanda. Und, máme to posekané. Tada. Ani se to nějak nezasralo.
nevím, kam to budeme dát. Trávníkové věci budeme dávat. Ležíš, pardon. Co to moc neslyšeli. Sám. Ježíš, osná spaliva. Co jsem zkoušel ze starých verzí. Máme nespodivné, co? Jo, dobré. Zajdeme pro otáčeč. Ne, otáčečku, ježíš, obraceč. Co jsem zkoušel, tak... Ježíš, o čem jsem to chtěl mluvit? Mega. Jo. Jo, vlastně. Ještě Farming Simulator 14. Půjdeme po stopách. Vidíte? Krásná stará verze, stopy jsou tu pořád. No tak ve 14 teda jsem zkoušel vlastně, co se stane, když traktoru dojde palivo. Jestli se zastaví úplně, nebo nevím, co se s ním bude dít. Došel jsem na to, že nejde víc než 5 km za hodinu, ale jede. On tam byl právě taký nový vozík, to vlastně spočívalo v tom, že to byl vozík na palivo. Ve kterém jste prostě měli palivo a jeli jste. Je to prostě převozné. Prostě to fungovalo jako pojízdná nádrž na benzín, no. Tak jak jinak. No tak jsem to zkoušel, no. Jsem tam měl Lamborghini. Ten tady teda myslím, že taky. Jo, tady Lamborghini. Jo, to je on, tenhle Lamborghini. No tak u toho jsem to zkoušel, no. Vlastně nejlíp dochází palivo pick-upu. To je mega rychle. Vypadá to, že už budu asi... Asi už to pomalu ukončíme. Projedeš? Neprojedeš. Farmdale in the hills, šalalalala. To písničku někde slyšel, ale neumím je slova, takže... Tady tahle ta věc, toto... To je na vlnu. Ježiš, já jsem zase změnil hlas. Dan mě bude nenávidět. To je, no... Ten kamoš to chtěl, abych natáčel. Teda ne natáčel, ale jakože znova. Jú, ta obrče. Ta obrcečka je roztomila. Ne, tebe nechcu. Nie. No, to je docela velký. Ano, na tom ve 14 byl jenom taký 3 metr. Roztáhneme to a já se s váma rozloučím. Omega, to už je zašpiněné, vidíte co? To taky. Ty kola. No, tak já se s váma rozloučím, že teďka jsem doma sám, za chvilku někdo dojde. Tož, těším se na vás u dalšího videa. Doufám, že jsem tam nějak nefejlil zvuk. Doufám, že ne, protože to vůbec blbé, protože, jak jsem říkal, chci, aby to, jak jsem to kupoval, ty blbosti bylo ve videu, ne že by to bylo nějaké super čum, tak kupuju stroje, ale prostě taká důležitá věc, mně to přijde. Tož, já se s váma už vážně rozloučím a mějte se dobře a těším se na vás u dalšího videa. Sice trošku krátký, ale to nič. Čau.